Co je vám? Proč? Že se nehádáte. Jsem plně zaujat vašimi uměleckými předměty. Tak ty jsi to věděl. Jesensky. Pan Antonín u nás spraví kdeco, ale vědí o něm vůbec ve Vatikánu? Kdo umí tohle, měl by být zdrav. O co jde? Poklad. Poklad. Pro mě je to kus dřeva. Špalek. Správně, špalek. Co z toho bude? Já pořád nemůžu najít nějaký velký námět. Proč váháte? Čeho se bojíte? Jistoty. S ním je to taky děsný, on je hrozně paličatý. To víš, chlap. Leda, že byste mi protečně píchla nějakou injekci. A máte na mysli nějakou konkrétní? Když dělám pro řezníka, tak dostanu flákotu, když dělám pro doktorku, tak pošle na vyšetření. Znovu liční vředy. S tím teda čítáš do smrti. To je něco. To bude moje životní dílo. Plášť na ruby a všude peří, vím, kdo se takhle převléká. To ty se vracíš zdaleka a zdráháš se jít k vlastním dveřím. Obyčejný tvrdohlavý špalek. A ptáš se, co když neuvěří, že jsi hledal na svou úzkost lék. Tak dobře čekej, třeba řeknu, kdo by se díval na zpátek. Připomeneme vám vlastní příběh. Víš, že to možná bude moc hezký. Náměstíčko v pondělí ve 20 hodin na ČT1. Pro dnešek to je všechno. Bohužel vás musím pochválit.